Dobrý večer, milí posluchači! Je neděle 5.2.2023 a my se mimořádně slyšíme v tuto večerní hodinu a dokonce za úplníkou. Nyní se podíváme do světa, o kterém si každý rozumný člověk musí pomyslet, že se jedná o nějakou špatnou science fiction povídku ale bohužel zde mluvíme o současné tvrdé realitě. Zabiják se stává ženou a teď chce dětskou výživu. Jsem dítě. 3. února 2023 italský novinář Claudio Romiti publikoval na webových novinách známého televizního reportéra jménem Nicola Porro, článek s názvem Genderové šílenství ve skotském vězení. Agenti ji byli nuceni držet za ruku a poskytovat plenky. Teď si asi myslíte, že mluvíme o nějaké vězeňské potičce a že vězeňská služba musela konejšit nějakou ustrašenou ženu s malým dítětem. Bohužel je to úplně o něčem jiném, než by se mohlo logicky zdát. Budeme zde mluvit o tom, jak se svět, který známe, dostává do rukou psychicky narušených osob a z rozumných se stávají rukojmí v zajetí z cestných ideologií typu všichni jsou blázni, jenom já jsem letadlo poučném článku publikovaném v La Verita, to je italský deník, podepsaném Julianem Gucim, jsme se dozvěděli, k jakým cílům může vést vězenský systém ovládaný tvrzeními LGBT. Jsme ve Skotsku, ve věznici Polmont, v Brightons. A je tam vězeň, odsouzený za brutální vraždu v roce 2004, který se mezi tím stal transgenderem. A v roce 2018 byl převezen do vyhrazené jednotky pro ženy. Ale to nestačí. Sophie Eastwoodová, to je jeho jméno po změně, sexuálního druhu, nebyla spokojena a obvinila vězenské úřady, že s ní zacházeli rasisticky a transfobně. Zacházení, které podle jeho nespochybnitelného úsudku měla v rozporu s jeho novou, opět další identitou, tedy identitou dítěte, které má být ještě odstaveno natolik, že vyžaduje dostatečný přísun plén a jídla na bázi dětské výživy. O použití kojenecké láhve nejsou žádné zprávy. Navíc, a zde se dostáváme k apotéoze anglosaského vězeckého modelu, divoký zuřivý vrah žádal a pravidelně dostával to, že ho stráže drželi za ruku, když byl mimo svou celu. Na druhou stranu to bylo minimum, protože stojíme tváří v tvář a zde samozřejmě mluvím v uvozovkách bezbranému dítěti, které, abychom si to ale ujasnili, když se ještě cítilo jako muž v plné fyzické a duševní zdatnosti, skončilo v jiné věznici za nebezpečnou jízdu, kde uškrtilo 22-letého spolubydlícího tkaničkou vlastních bod. Zločin byl tak ohavný, že zaměstnanci věznice přezdívali budoucí a bezbrané dítě Hannibal Lecter Junior, žena neboli děťátko vězenkyně, která se podle zdrojů z vězenského zařízení postupem času ukázala jako obtížně ovladatelná a manipulativní vězenkyně, což je v podstatně důvod, proč je po 17 letech stále za mřížemi. Podle Paula Brakyho z Daily Mail jde o směšnou záležitost, která zdůrazňuje, že protokoly o genderové identitě a změně pohlaví platné ve skotských věznicích vyvinuté ve spolupráci se skotskou transaliancí a nátlakovou skupinou Stonewall nabízí rozsáhla privilegia transgenderovým věznům o postavě, která by se zprvu mohla zdát jako vychytrálek nejvyššího stupně, kterou však stále považují za inteligentní, zůstávají ty též vězeňské úřady spíše na pochybách, i když, jak uvádějí, je poměrně náročná na zdroje věznice a je ráda středem pozornosti. Z tohoto důvodu je obtížné určit, zda nyní skutečně cítí sklony k tomu, aby se s ní zacházelo jako s dítětem, nebo zda místo toho hledá jen pozornost? Faktem je, že zatímco v Itálii probíhala rozsáhlá a intenzivní debata o důležité reformě, ve Spojeném království se potýkají s velmi vážnými vězeňskými problémy založenými na dětské výživě v plenkách. Byl jednou někdo, kdo teorizoval jakýsi západ slunce na západě, ale v tomto případě jsme vstoupili do nejtemnější noci. A nyní nahlédneme zase na jinou scénu odejdeme ze skotského vězení přímo na pódium slavného italského hudebního festivalu San Remo. Kdo by neznal San Remo? Jen pro připomenutí, tento festival se koná letos ve dnech od 7. do 11. února. Já jsem se již o tomto festivalu minulý týden zmínila, ve spojení s jistým hostem z východu a jeho plánovanému vystoupení přes obrazovku během závěrečného večera. Mluvila jsem také o petici, kterou proti vystoupení Zelenského podepsalo mnoho slavných osobností, které bojují proti spektakularizaci a militarizaci festivalu v San Remu. Hudba nesmí mít nic společného s válečnou propagandou, protože od počátku veřejnoprávní televize je festival Sanremo akreditován jako nejoblíbenější italská populární událost. Miliony lidí sledují show, kterou televize Ráj vysílá po celém světě. Takže toto je úryvek jen pro připomenutí. Dále se po inauguraci v letrhu Homy v Miláně k tomu vyjádřil i ministr infrastruktury a místo předseda vlády a předseda italské politické strany Lega Matteo Salvini. Setkal se při té příležitosti s novináři a ti se ho zeptali, co si myslí o projevu Volodymyra Zelenského očekávaného během závěrečného večera festivalu v San Remu. Na tuto otázku Mateo Salvini odpověděl, že udělali svá hodnocení a že doufá, že válka skončí co nejdříve a také, aby scéna města Květin zůstala vyhrazena hudbě. A to je to, co podle něho každý očekává. Salvini neskrývá trochu skepticismu ohledně účasti ukrajinského prezidenta a také prohlásil, že je milovníkem festivalu, tak říkajíc tradičního ražení a že nesoudí. Je poslední týden volební kampaně, brzy budou probíhat krajské volby v několika krajích, ale prý pokud bude mít čas sledovat televizi Ráj, bude poslouchat písničky, nebude poslouchat nic jiného. Matteo Salvini ještě zavtipkoval, že prý neví ani jak Zelenský zpívá a má prý jiné preference. Festival v Sanremu má zůstat festivalem italské písně a ničeho jiného. No a máme zde další skandál. Kromě plánované válečné propagandy se okolo hudebního festivalu Sanremo strhl poprask ohledně propagace a podpory takzvané gender -mánie. Takže tímto se vracíme k tématu o světě na ruby a jedním z těchto nových komponentů jsou jedinci, kteří se nazývají gender fluid. Nebudeme zde probírat celou agendu LGBT+, a jen na úvod si opět okrajově řekněme, co se skrývá za jedinci, kteří se cítí i víckrát za den střídavě mužského či ženského rodu. A pak jsou zde ještě ti nebinární, kteří se necítí býti ani jedno a ani druhé, a tak se může stát, že se někdo cítí být i zvířetem či jakýmkoliv neživotným předmětem a jelikož se v posledních letech stále více prosazují práva na tyto jejich pocity, místo toho, aby jim bylo odborně pomoženo, stávají se jakousi chráněnou skupinou a ještě se v nich jejich duševní nevyrovnanost živí a jejich práva jsou propagovány nad právem normálně myslících lidí, jak říkám, všichni jsou blázni, jenom já jsem letadlo. Takže co zatím vším je a nebo kdo tyto jedince využívá a podporuje tuto nezdravou ideologii. Gender fluid není jen trend, čili móda, nový styl, způsob bytí. Je to především forma myšlení, která přesahuje pouhý koncept homosexuality, Neexistují muži a ženy, pouze fluidní jedinci. Biologické pohlaví není důležité, sexuální identita tedy není nijak spojena s genetickým otiskem a pohlavím při narození. Stanete se mužem nebo ženou díky kulturnímu podmínění, které vyžaduje, abyste hráli určitou společenskou roli. Jedinec se může projevit tak, jak chce. Přecházet od chlapce k dívce a naopak v závislosti na své vůli pouze tím, že prolomí meze dané rozdílem pohlaví to nemá nic společného s právy gayů nebo štěstím gay párů, dodávám, kdyby náhodou chtěl nějaký aktivista prudit. Za gender fluidní ideologií je kapitalismus, který se snaží prolomit poslední hranici a prosazuje eliminaci rozdílů mezi pohlavími s cílem Vytvořit unisex, jedince dokonalého otroka. Jedinec, kterému se prodat cokoliv: v módě, v umění, v časopisech, v hudbě, ve vesmíru influencerů, jestli to můžu takto nazvat. A dokonce i ve světě krásy, kde se začínají šířit. První kosmetické řady pro muže se zájmem o pleťovou péči a kosmetických přípravků klíčení, jako jsou rtěnky, tušky na oči, no prostě celá kosmetická řada, jako u žen. Business is business. No matter where, it happens. Kšeft je kšeft. Bez ohledu na to, kde se to děje. A zde nemám na mysli pouze geografické místo, aneb za vším hledej prachy. Takže zde se dostáváme například k námitkám poslankyně bratrů Itálie, Maddalena Murgante, která argumentuje tím, že Sanremo bude dalším reklamním šotem ve prospěch genderu. Navíc v takzvaném chráněném vysílacím pásmu prohlásila to na půdě sněmovny v souvislosti s plánovaným vystoupením zpěváka, který si říká Rosa Chemical. Morgante žádá veřejnoprávní médium televizi ráj o druhé zamišlení a to z důvodu ochrany rodin a dětí. Je to znepokojující zpráva, že Manuel Franco Rocáty, alias Rosa Chemical, má v úmyslu přinést do soutěže na festivalu Sex, poligamní lásku a porno. Na OnlyFans. A v obavách o mnoho dětí se ohradila proti Sanremu s tím, že přeměnit festival italské hudby na gender fluid schůzku všech dob je naprosto nevhodné. Poté objasnila, že neměla v úmyslu akci cenzurovat. Byla takto obviněna, ale že svým projevem ve sněmovně chtěla jednoduše vyzvat organizaci akce, aby zhodnotila příležitost zprostředkovat určitá témata v chráněném vysílacím čase. Píseň Made in Italy s textem Jsem perverzní a nesuďte mě, když si v pondělí dám v kanceláři rtěnku a tak dále. Vzbuzuje akorát zmatek. No, já si také myslím, že v pořadu, který má být hudebním festivalem, je to naprosto nevhodné. Tento program každoročně drží rodiny a děti přilepené na obrazovce, což je znak konvenční tradiční televize, a bohužel postupně se mění na genderovskou indoktrinaci. Kde je ten festival z 80. a 90. let, který jsem sledovala já? Asi nenávratně pryč. Od roku 2000 se na tu progresivistickou propagandu zabalenou do tónů hudby opravdu nedokážu dívat. Když už jsem zmínila tu první petici, tak by bylo škoda se nezmínit i o petici, kterou mi zaslal jeden velmi známý profesor, vyučující právo na univerzitě v Římě. Název petice je Skandal Sanremo Gender, poligamie, porno a prostituce. RAI, tato zkratka, RAI, jen pro úplné vysvětlení, znamená Radiotelevizione Italiana, známá jako RAI a je výhradní koncesionářskou společností veřejné rozhlasové a televizní služby v Itálii. Takže text petice zní RAI, tedy RAI, to udělala znovu. RAI se opět rozhodla použít váš licenční poplatek k přeměně festivalu v Sanremu, tedy festivalu pro každého, v další pódium pro vulgární a provokativní propagandu. V rozhovoru pro Vanity Fair, zpěvák soutěžící v Sanremu známý jako Rosa Chemical, výslovně uvedl, že do místa konání Aristonu přinese sex bez limitů, poligamy a porno Only Fans propagace sňatků osob stejného pohlaví, genderová fluidní propaganda a rouhání zjevně nestačily. V projektu hromadné indoktrinace ráj proti křesťanským hodnotám rodiny a morálky stále chybělo vysílání Sanremo propagující sexuální promiskuitu, prostituci a pornografii. A ty a já bychom měli dál platit licenční poplatky za toto svinstvo. Takže toto je petice, nebo text petice, která je uvedena do oběhu na Citizen Go. No a jedeme dál. 3. února 2023 na stejných stránkách jako předtím. Romity publikoval Max del Papa článek s názvem Je třeba říci, gender fluid je móda a Sanremo ji podněcuje. Rosa Chemical v Aristonu a nový konformismus. Sanremo není to, co lidé chtějí, ale to, čím trpí. Max del Papa Nejdříve zmiňuje vtipná přirovnání v souvislosti se zpěvákem Rosa Chemical a novinářem jménem Massimo Gramellini, který píše do Corriere della Sera, který Max nazval fluido lirikou. Tady v tom smyslu, abychom to dali do češtiny, že tam ten fluid gender opěvuje. Pak zmiňoval známého italského herce Linu Bamfi, toho znáte z komedií, je jedním z králů italské komedie, který by o našem Fluidovi mluvil jako o dalším obojživelníkovi, a zmínil jednu hercovu velmi úsměvnou scénku samozřejmě proti genderismu a toxickému mužskému šovinismu. No, to byste museli vidět a slyšet. Hlavně rozumět teda v té italštině, jak to říká, protože je to tam i s podtónem samozřejmě místního nebo lokálního přízvuku, takže opravdu pro Italii velice vtipné. No a dále Max del Papa píše, Gramella je gramella, tady mluví o tom novináři, a každé ráno naservíruje svým čtenářům nevýraznou kávu prošpikovanou rumem úctyhodného neokonformismu. A pak šup s moralistickým kázáním, například proti poslankyni Madaléně Morgante která chce pána Rózu Chemical pryč ze Sanrema, o čem jsme si řekli před chvilkou. Dále autor zmiňuje mnoho dalších příkladů souvisejících s interními maníry italské politiky, s kritikou ex-premiéra Draghiho a dalších, což je pochopitelně pouze pro ty, kteří zde žijí a politice se zde věnují i na lokální úrovni. Nicméně zde se dostáváme v článku k podstatě tématu, kde zmiňuje to téma gender fluid. Budeme tomu říkat, nebo tomuto jevu říkat obecně fluidita. Takže zde autor v souvislosti s festivalem Sanremo píše, pokud je v tomto příběhu něco nevědomého, je to právě fluidita, což je odlišné od homosexuality, odlišné od bisexuality, právě v ontologickém smyslu. Fluidita je čistý biznis, je to marketing i politický, ale je to marketing. Jinak člověk nechápe, jak se to tak urputně propaguje, nebo proč se to tak urputně propaguje už od základních škol? Jinak se nechápe tato obsedantní průnikovost v televizi, zábavném umění, reklamě, ba i ve sportu, kde je to prezentováno jako jakýsi předpoklad v rafinovaném spojení sportu a zábavy. Například volejbalistka Egonu, která je držitelkou permanentky v Sanremu. Psychomorální kampaň generuje jevy tragicko absurdního typu, jako je ten skotský vrah, který se ve vězení, jak se stále častěji stává, oddal opačnému pohlaví. O tom jsem vás informovala hned na začátku tohoto programu. Ale protože mu to nestačí, protože je stále považován za nebezpečného, skončil tak, že se vnímá jako děvčátko a požaduje od hlídačů dudlík a ručičku a je dokonce ve svých požadavcích uspokojen nebo jako stále více adolescentů, kteří přesvědčeni, možná se dá říci i přesvědčováni, že se cítí být někdo jiný, si zničili život a teď nevědí, jak ho získat zpět. Vedlejší efekt bez skrupulózního a často cynického takzvaného bůmu transexuální chirurgie. Gender fluid je v těchto termínech móda a Sanremo není jeho fotoaparát, ale jeden z jeho demiurgů. Toto je velice zajímavé přirovnání, které autor článku použil pro vysvětlení: demiurg, řecky demiurgos, tedy umělec, řemeslník, je v platonově dialogu. Timajos jakýsi architekt, který buduje vesmír podle vzoru světa ideí. V novoplatonismu metafyzická postava, syn moudrosti, prostředník mezi dokonalým bohem a hmotným světem. Opravdu velice povedené a zajímavé přirovnání. Demiurgové, ano, Koukněme se tedy do historie festivalu, zde pokračuji v tom článku Maxe del Pápa. Koukněme se tedy do historie festivalu, kdy byl festival ještě jakýmsi zrcadlem společnosti, což mohlo být možná v minulosti, řekněme, až do 80. a 90. let 20. století. Tak na to máme s autorem stejný Názor, musím dodat. Poté se Sanremoz řeklo: Jakýchkoliv zbožných přání o pěvecké reprezentaci, o hudebním panoramatu, aby se recykloval do ideologické výkladní skříně toho zdánlivě spontánního, ve skutečnosti úzkostlivě organizovaného, Konformismu, který oslovuje kariérně smýšlející, progresivní komentátory, kteří si nikdy nevytvářejí nepřátele. Sanremo jako sociální selfie ne, nereflektuje, alespoň zatím ne, i když na to poukazuje. Zhromáždění těch, kteří asistují tento dav zpívajících genderfluidů, fluidů, soustředěných v Aristonu pod vedením úředníka Raj jménem Koleta, tak citlivého na určité společenské kruhy, tak, že jim obětoval i scénu. Přestaňme pro jednou zaměňovat příčinu za následek. Sanremo není stejně jako televize, není to, co lidé chtějí, ale to, čím lidé trpí. A lidé nerozhodují, neodsuzují, mohou se nad tím programem i ušklíbat ale stejně se na Sanremo, i když jim nabídnete 40 němých zpěváků, budou koukat. Role avantgardy s moralistickou orientací, v níž se už novinám nedaří, ale která vyhovuje recenci mocně kontrolované a kalibrované politikou, jako je festival Fluidu, je Odpovídající povaze. Zde jsme u média, které vnucuje chuť, neli poselství, a stačí sledovat festival San Remo, aby se to pochopilo. Zda společnost nebo to, co z ní zbylo, bez ohledu na to, která ten svět vnímá jako jiný, cizí svět. Který reaguje podle tradiční logiky věčné italské provincie, je věc druhá. A právě tu ta velká proevropská komunikace a pokroková je odhodlána výmítit. Aniž bychom se rozšiřovali na gigantické záležitosti totálního relativismu a odkřestování, Těnštění, které můžeme chápat jako zásadní nebo zdánlivé. Můžeme se omezit na pozorování, že sexuální rozmanitost je jistě přítomna ve společnosti, vždy byla, ale strategický a emulační, mimetický gender fluid je opakem spontánní a nakonec vyjasněné situace. Je to vyhrcení situace pro komerční účely a je to nová konformita těch, kteří se bojí, že budou zakázáni, pokud se nepřizpůsobí. Takže toto bylo takové obšírné téma, ale tvrdá realita. Vybrala jsem si toto téma jako aktuálnost týkající se. Blížícího se festivalu San Remo, který plní obrazovky a diskuze ještě předtím, než začal. No a bude ještě hodně dlouho po tom, co skončí. Co z toho ještě vyleze, tak to si povíme samozřejmě v některém z dalších pořadů po skončení toho festivalu gender fluidů